Ahoj, jmenuji se Tommy Cook a ukážu vám, jak funguje moje mobilní aplikace. Do sekce Má přání si v průběhu roku zapisujte věci, které vás zaujaly. Přidat můžete také odkaz a obrázek, abyste měli jistotu, že dostanete přesně svůj vytoužený model. Ikonkou vpravo nahoře můžete vytvářet nové wishlisty pro speciální příležitosti. Ikonkou pro sdílení snadno rozešlete wishlist přátelům přes e-mail, Facebook nebo třeba SMS. Prohlédnout si ho mohou i na svém počítači, aniž by měli Tommy Cook nainstalovaný. V sekci Přátelé si můžete ke každému zapisovat své nápady na dárky. V dalších seznamech pak uvidíte, co si přítel přeje. Prohlédněte si detail jeho přání, anebo rezervujte dárek přímo ve výpisu. Rezervaci přání vidí všichni kromě obdarovaného. Chcete koupit nějaké oblečení, ale nejste si jistí velikostí? Podívejte se na přítelovy preference. Najdete zde i informace o věcech, které si rozhodně nepřeje. Pojďme se ještě podívat do sekce Nákupní seznam. Svoje nákupní seznamy můžete sdílet s dalšími členy domácnosti pomocí ozubeného kolečka vpravo nahoře. Seznam můžete seřadit podle jednotlivých regálů, což vám ušetří spoustu času. Doporučuji si vytvořit speciální seznam na jídlo, jiný seznam pro hobby market a další třeba pro elektroniku. Celá rodina se může zapisovat své požadavky a až přijdete do Hornbachu, nezapomenete ani na jediný hřebíček. No a máme tu poslední sekci. Já! Sem můžete vyplnit pár informací o sobě a v záložce Další nastavení mi můžete napsat své dotazy na věci, které vám nejsou v aplikaci jasné. Stejně tak mi sem můžete napsat nápady na zlepšení a nové funkce, které by vás potěšily. Přeji příjemné dárkování. Váš Tommy Cook.